Tyjo, teď tady jsme to rozuzlili. Ale já vidím, že ti trošku se zajímají. No, se jako nechci tě pušovat jako za limit, takže řekni, když budeš chtít jako zastavit. Ale přijde mi to celkem zajímavý. Když jako nebreč jako na sociálních sítích. Tak mám to stopnout? Jakože tohleto téma? Jo. Nemyslím podcast, ale jakože... Tohle téma může mít někam jinam, něco veselějšího. Jsem, přátelé, moc vděčný za každýho z vás, kdo sledujete, podporujete, ale ve skutečnosti jenom 21% z celkových sledujících tohoto kanálu tento kanál odebírá, takže vás chci teď a tady poprosit. Klikněte na tlačítko pod videem odebírat, subscribe, ať konečně hitneme těch vysněných 100 000 a můžeme pomalu začít mířit na to další kilo. Děkuju všem a užijte si dnešní podcast. Je tady se mnou dneska Verča Vobecká. Ahoj. Dej si to, Verčo, prosím, trošku ještě víc blíž? K sobě. Jo, dobrý. A trošku si to třeba přitáhni. Tak? Yes, ideální. Já bych začal úplně jednoduše, jak se máš? Hele, mám se dobře, dneska je dobrý den, svítí sluníčko, po podcastu jdu s mámou na oběd. Dneska dobře. A jsi taková trošku jakoby vysmátá? Já nevím, je to takový nezvyk, tak se směju. Je to zakrývání nervozity, když se člověk jako směje, ani nemá vlastně proč, protože ty od té chvíle, co si přišla, tak... Se směju? Tak lepší, než být jako, než se tvářit nějak zle. Rozhodně je to lepší, než být zamračená. I takový lidi jsem tady měl, jako, který byli to. Tak... Pak jsem nevěděl, co s nima dělat, takže lepší se smát. Takže... Já radši se směju. Jdeš na to dobře. Jsi nervózní nebo nejseš? Ne, no mám strach z nějakých otázek, co přijdou. A za jakých by si měla mít strach? Nevím, nějaký otázky, nevím, kdyby byl nějakou politiku, nebo něco to snad ne, nebo nějaký takový... politiku doprobrat? Nějaký až moc vědomostní a zamotám se do toho a pak... Ne, bude to vču. Já jsem dneska dělal takový experiment a napsal jsem do ChatGPT, jako, víš, co to je ChatGPT? To je umělá inteligence, která, když zadáš nějaký příkaz, tak ona ho splní. A já jsem jí dal, jako jak začít podcast, prostě s člověkem, kterého jsem nikdy neviděl. Prostě jak se máš tam bylo? No, nebylo tam, ne? Jak se máš, to byla moje otázka, ale jedna z otázek byla, jako jak odevřít konverzaci, aby se člověk cítil příjemně, tak mi napsal jako otázku, jestli máš nějaký životní motto nebo životní příběh, který by si chtěla jako na začátek pozdílet. Nemám žádný životní motto, ani životní příběh, tak to asi nebude dobrá otázka od umělé inteligence. Dobrá otázka, jo? To pro mě teda ne. Možná, kdybych nějaký to motto měla, tak asi by to bylo lepší. Ale... Kdo je teda vlastně Veronika Vobecká? Protože já tě znám z TikToku, já jsem začal vnímat, až když jsi mi párkrát vyjel na TikToku. Máš Instagram, ale vlastně to je všechno. Jakože máš tady tyhle sociální sítě, teďka jsi teda začala točit i na YouTube. Jo, kvůli tomu jsem vlastně k tomu musela dostanu, kvůli tomu z nějakého důvodu jsem tě i pozval, protože tvé video trošku rozbouřilo vody internetu. No, já jsem si jako vyvšimla, no, takže kdo jsem, no, tak já se beru furt jako na normální holka, vyšla jsem teď jako ze střední, mám maturitu a nemůžu jako říkat, že bych, nevím, byla na full-time job, youtuber nebo takhle, nebo influencer, prostě já se tím neživím, že jo, protože furt je mi 19, bydlím s mámou, takže... Super, jak jsi řekla, nemusíme se ptát, děkuji. Takže takhle. A no, točím na TikTok převážně, z toho ty lidi vždycky pak přejdou na Instagram. Začala jsem teď, zkusila jsem ten YouTube, protože mě... O to hodně lidí jakoby žádalo, že by je to bavilo jako moje povídací videa, tak jsem to zkusila. Takže ti holky psali, že milují jako moje povídání, že bych chtěla jako delší videa, ať začnu jakoby YouTube, tak jsem jakoby dala ty nějaký první videa. No a bylo to spíš takový jako hodně přirozený, upřímný, ani jsem jakoby nečekala, že by se na to třeba jako někdo podíval, nebo protože tam ty lidi na tom YouTube nemám. Nečekala si to upřímně? Ne, to jsem teda nečekala, že by se to takhle... Zcela upřímně jsem nečekala, že by se takhle chytlo a nějaký teď, jakoby, já ani nesleduju ty reakční kanály, ale začnou mi lidi psát, viděla jsi tohle, že udělali video, tohle. A jako pak jsem od nějaký, já nevím, jak se to jmenuje, Hejset nebo Hajs, já nevím, jak to... Ano, a teď i Sibiřan prej. A já to vůbec jakoby nesleduju, akorát... Ale víš o tom? Jo, napsali mi to, ale jakoby vůbec jsem na to nekoukala. Nekoukala jsem na to, protože akorát bych věděla, nevím, jako... Určitě jako oni si na tom snaží udělat ze mě určitě blbku tam, takže no jako jo, a ty moje názory, co jsem tam říkala, prostě zase to úplně dát na jinou stranu a akorát bych to viděla, nevím, špatně bych si o tom něco myslela, byla bych z toho jako smutná třeba. Takže spíš se na to jako nechceš koukat, protože nechci se na to koukat ani jako, že tam ze mě udělají blbku, já se budu říkat, již to jsem neměla točit, ale tak už jsem to udělala a bylo to zcela upřímný a byla jsem to úplně já, tak jako to tam nechám už. No. Řekla jsi tam nějaký věci, které bych se právě jako bych chtěl dostat a doprobrat je tady, protože mi přijde, že třeba... Dělala jsi to s přípravou? Jakoby to, ne, prostě ne. Freestyle, zaplasí kameru. Jo, to dělám já takhle vždycky, jako. Okay, všechno, jakoby, co takhle točím a tak. Takže i TikTok a to, co dáváš. Jo, všechno, jako prostě co... To... Já hlavně se s tím nechci jako moc jako zatěžovat, já to dělám prostě z toho, že mě to baví a když prostě nemám den, jakoby, že by se mi chtělo něco točit, tak to netočím a pak vždycky mě něco napadne. Natočím a je to tak lepší a vždycky se to pak je jakoby líp chytne, když je to takhle přirozený. Když to dělám moc na sílu nebo něco tam, jakoby, že to necítím, že to připravuju, tak se to většinou moc jako lidem nelíbí. OK. No a když by ses měla představit lidem teda a říct teda, jakoby, kdo seš, tak seš prostě obyčejná holka, co studuje školu. Jo, takhle to beru já a trošku víc lidí mě zná díky sociálním sítím. No trošku víc, ono je to docela dost už, ne? Protože ty, já vím, že i v rozhovoru s klukama, kde jste moc točili podcast, tak si jako říkala, hele, já se neberu jako influencerka a blablabla. Teď ale už asi jakoby jo. Jakože asi jo, ale... Když to sečteš, tak je to třeba 300 000 lidí, že jo? No, to jako jo, což jakoby je hustý, když si představíš, že 300 000 lidí tě jakoby sleduje nebo tak, ale ještě jsou víc lidi jako holky, kluci, co jako jsou influenceři jako mnohem víc, jako takže... Tak to je jasný, to je jasný. Ale nedá se ti popřít, že bys jako nějaký jako dosah máš, že jo? Jsem a hlavně to influencer prostě... Ty lidi ovlivňuju, jakoby já si toho všímám a takže ovlivňuješ. Takže jsem influencer. Takže řekneme to, takhle jsem influencer. Protože já jsem si všiml u lidí, kteří třeba to na začátku, podle mě ani ty jsi to nemyslela vážně. Prostě si jen tak jako si začala něco točit a právě u lidí jako ty, a vlastně jsem to měl podobně, já si tak jako člověk nechce přiznat, že má nějaký jako dosah nebo nějaký jako influence. A furt to pak lidi právě říkali vždycky podobně v rozhovorech a tak. Já říkám, komu se do těch 300 000 lidí, píše ti 1 000 000 holek, asi i kluků, takže jako asi nějaký přesah to jakože má. Jo. Ale bylo to neplánované. Bylo to neplánované, nebo já to prostě mám tyhle sociální sítě, jako by třeba nevím, od 12, od 13 tam dáváme jako s holkama, to bylo normální, nějaký točení, jak bylo ještě musicly, TikToky, teda ještě nebyly, takže musicly, nějaký tanečky a tak. Takže už jsi byla na musicly. Na musicly, no, ale tam to jako by žádný lidi nebyli, ale nás to prostě bavilo točit s holkama a tak, když jsme byli jako mladší. No a prostě mě to zůstalo a baví mě prostě to dávat na ty sociální sítě, jako sdílet ten můj život a lidi to začínají nějak víc sledovat, takže... A z jakého důvodu podle tebe teda? Jakože proč lidi sledují Veroniku Vobeckou? Tak já nevím. Tak a jako upřímně, řekni to. Tak už jsem to říkala, myslím, v tom, u těch kluků, v tom podcastu, tak jako mě sedou jako hodně i kluci, ale naštěstí už se to jakoby vyrovná. Kolik procent na Instagramu máš? Ty, já myslím, že už teď je to pade, ale bylo to dřív jakoby víc kluků. Bych řekl, to bude třeba 9-10. Ne, a sledují mě jak právě i holky, což jsem ráda. A kluci, no tak asi, že se jim jakoby líbím, ale už jsem ráda, že se to takhle jakoby rovná. A holkám se líbím taky, oni mi furt píšou, jako jsem hezká, tak to mi dělá radost víc, když mi to napíše holka než teda kluk. A ale proč? Proč mi to dělá víc radost? No, protože holky mají jakoby víc problém, třeba jsou hodně závistiví, že jo. A když ti to řekne jakoby holka, že jsi pěkná a řekne ti to třeba hezká holka, tak ti to udělá mnohem větší jakoby radost, protože víš, že to je těžký posunout to ego trošku dolů a říct někomu jinému, že je hezký jako většinou. Takhle to mají holky prostě, okay. A kluci, no, to jsou kluci prostě, no. Jaký jsou kluci? Kluci jsou, nevím, hodně... Přijde, že proti těm klukům něco jako máš? Mám, jo. No přijde mi to tak trošku. Ne, to ne, ale prostě nevím, někdy mi vadí, že až takový moc, jak mě nevadí, když mi někdo, nebo udělá mi radost, mi nějaký kluk řekne, že jsem pěkná tohle, ale když pak jako mi píšou spíš jako takový, jako co by se spíš nehodilo, jako že na můj zadek, nebo takhle, jako že mám... Řeknou, to se nehodí, hezkou prdel, když mi někdo řekne, máš hezkou prdel, to jako mi nějak nelichotí. Takhle ne, ale když mi někdo řekne, jo, máš hezkou postavu, tohle, jo, nějak slušně, ale když pak jsou ty kluci takový, nevím, jsou takový jako, nevím, je to přijde jako neúctivý, jako takhle ti říkal něco. Co přesně, jakože? Tak řeknou ti... Dneska budeme chodit do detailu. Mám jako můžu být zprostá, nebo ne? Tady ne. Jo, za každý zprostý slovo tady musíš hodit 50 Kč. Ne, ale jako na tom YouTube jste nad záplukou. No to je mi jedno, musíš tady hodit 50 Kč. 50 Kč nemám tak tam funguje tady. Karta, takže... Tak nevím, jak to mám říct, když oni jsou zprostý. Takže mi někdo řekl, píšou jakoby kluci v těch DMs, seš mrdatelná. Jo, tak... A píšou víc takovýhle nechutný. Je to jako takový věci. Pade na pade. Což mi přijde docela dost, že se takhle kluci některý chovají. A tak to je dobrý, ne? Pade na pade. To znamená, že furt jsou muži, jako který furt, jsou v pohodě. Nějaký dobrý a jako který jsou slušný a dobře vychovaný. Tak jako, jo. Ale prostě vadí mi, když takhle ten kluk je takový jako Odepsala si někdy na takovouhle věc? Ne, já na to neodepisuju, jako těm klukům. Jako prober se. Ne, to vůbec, já to ignoruju, spíš jako když už to ten člověk napíše, tak prostě takový, já s ním už nehneš, jako. Myslíš? Jakoby já nemám zapotřebí jim asi psát a oni budou se mnou ještě hádat nebo něco, že se, nebo když takhle právě neodepíšu, tak to, ty seš namyšlená tohleto, nebo když napíšeš, že jako třeba nemáš zájem, tak to hned je, no mi se stejně ani nelíbíš, takovýhle prostě, to je klasika. A chodí ti jako i, já nechci říkat to slovo, ale chodí ti fotky nějaký? Ne, to naštěstí ne. Jako fakt někdy ne, se to stane, jakoby, že někdo tam přijde, tak okamžitě dávám zablokovat, to je pro mě úplně nechutný, ale naštěstí ne, já vím, že nějakým holkám to teda posílají víc tyhle ty fotečky, ale naštěstí mě se to netýká. Proč si myslíš, že to kluci jako dělají, že? Já si myslím, že to je nějaká nemoc jako v hlavě. Protože normální člověk podle mě nepošle někomu cizímu takhle jako fotku svého nahého přirození. Podle mě to je nějaký, nevím, to je jako... Ale holky to dělají taky občas. Holky to dělají taky, jo. Podle mě, já nevím, myslím si to. Jako, já teda moc jsem o tom neslyšela, spíš že jako kluci to takový, mají takovýhle problémek. Jako určitě víc kluci, ale tak víme, že o spoustu holkách influencerek jako vylezlo ven, že třeba někomu poslali nahou fotku. To jo, ale já si myslím, že něco jiného, když pošleš nahou fotku někomu, s kým ty se bavíš, s kým to znáš, nevím, je to jako s někým, ale místo toho ne, že mi jako nějaký kluk random, který ho neznám, on nezná mě, mi pošle prostě fotku. První věc, co mi pošle, je fotka jeho přirození. A tohle se ti stalo, tohle to konkrétně. Jo, to tam přijde a většinou jsou to takový, nevím, nějaký podle mě fejky, úplně nikoho nikdo nic nesleduje. Že to ani nejsou jako no já nevím vůbec, co to třeba je. A radši dávám zablokovat, protože je to nechutný. A já jsem vždycky to chtěl jako s někým rozklíčovat, jestli myslíš, že si kluci jako v hlavě myslejí, že jako holky to obdivujou, nebo takhle, líbí se holkám jako ta věc, jakože chápeš, jak to myslím, jakože třeba jako kluci tady se líbí tvar prsou, whatever prostě, cokoliv, tak jestli holky to mají jakoby tu... To, že ten objekt, že ta věc se prostě jako, že se dá jako obdivovat tady tím způsobem. Já si myslím, že to můžeš jakoby obdivovat u někoho, s kým máš nějaký, nevím, intimní vztah, prostě, s kým seš, okay, ale jako od někoho takhle nějakého úchyla, co mi přijde, tak na tom opravdu není co obdivovat. Jako není takhle, kdyby ti tvůj kráš někdy poslal? Ne, vůbec, to je strašný. Prostě to ne, takhle to nemůže začnout, takhle, ne, tohle fakt ne. U mě teda nevím, komu by se to líbilo. Okay. Je to zvláštní o tom jako diskutovat. Asi jsem to nikdy s nikým takhle neprobíral. Zajímavý, zase to takhle první otázečka. A mě to napadlo z toho důvodu, jak si dávala nějaký ty vlastně, jak odpovídáš na ty otázky na Instagramu, tak jsem ti i psal, aby si vytáhla něco, nějaký... Já tam ale nemám zas takový, jako já se můžu podívat, mám se podívat? Jo, klidně, jestli můžeš. Jako nemáš tam pecky nějaký, který bychom tady mohli... Pecky, který by tady jakoby z toho všichni byli hotoví, si myslím, že se tam nebude dít. Prostě furt. No a někdo ti psal, že by byl rád tvůj pan Božský, na to jsem ti vlastně, že ho reagoval, jako jestli... Jo, no ale tak to jsou, já nevím, tohle to, když mi kluk napíše, jako tam napsal tak jako ze srandy, že ještě můj pan dokonalý, nevím, nedorazil. A tak když to ten kluk, jako asi se mu očividně líbím a tohle to mi napíše, tak zrovna tohle to mě jakoby nezaujme, jo. Já prostě na mě musíš jakoby nějakou jinou cestou a tohle to jakože... Jakou teda? Já nevím, on je takový... Ty si to furt snažíš všude vysvětlit. No jako je to strašně těžký, je to strašně těžký, ale po mně to tak má jakoby víc holek, ale spíš o tom jakoby se ani moc nemluví, ale možná je to jakoby dnešní dobou. Ale... Ještě než to dořekneš, promiň, ty všude vždycky říkáš, že kluk musí být trošku jako... Bad boy? Trošku bad boy. Trošku pade na pade, jo. A co to teda znamená? Co to znamená, jo? No, chtělo by to být takový pade na pade, jako ať je i hodnej tohle, když by byl jenom zlej, to se už nedá, prostě na to jsem přišla, že to prostě nemá kam jako být, to nemá žádný jako... No, na to jsem přišla. Ale zase, aby to byl takovej ten ťuťuňuňu, jak na mě, jakoby, že nemá žádný svoje vůbec slovo, všechno je podle mě, nic neřekne, jakoby, tak to nesnáším, právě proto tam musí být i něco prostě toho zjejšího, že on má prostě svůj názor, on si řekne, jak to bude, nebo se nějak prostě na tom domluvíme a prostě, že jakoby v něm nebudu mít vlastně takovou tu jistotu, že prostě mě strašně chce. To už je zase něco jinýho? Ne, není to rozdíl? Jakože, co pakuj tu větu? Že bys chtěla, aby si v něm neměla takovou jistotu. Ano, protože když mám v tom... Ale jistotu v čem, jakože? Že jakoby... Že ti bude jako loyal? Nebo? Loyal to jakoby jo, ale jakoby, abych ho neměla, abych se furt měla jakoby o něj snažit, víš? Tak aby si ho neměla omontanýho kolem prostě. Jo, aby prostě nebyl jasnej a prostě, aby se to furt jakoby někam mohlo... Aby se to prostě mohlo někam stupňovat. Prostě ne, že od začátku spolu budeme a prostě on do mě bude jako... jo, jasně, že chce, aby do mě byl zamilovaný, ale abych furt se měla jako něco snažit a prostě, aby jsme se nestakli prostě na jednom místě, že jako jsme na tom stejném. A takže ty seš z těch holek, který se rádi snaží o něco u kluka? Jo. Protože jako, z toho, co říkáš, nebo z toho, jak se pretenduješ, mi přijde, že vlastně jako... Že naopak, jo. Jsi ten největší princes a ten boy musí prostě přijet v černém Cadillacu a... Ne, to zase ne, to tak asi jako vypadá, nebo vyjde to tak z těch videí, ale právě když jakoby ty kluci jsou, že až moc jakoby, že se snaží oni a já nemusím skoro dělat nic, tak to mě nebere. Chápeš? A jak se teda dostat do bodu, aby ty se snažila taky? Víš, jakože jak by to prakticky mělo vypadat? No tak aby prostě, já třeba nemám problém jakoby napsat první, říct jakoby, že půjdeme někam ven nebo tak a prostě, aby se to jakoby nějak střídalo a točili jsme se v tom oba. Chápeš? Chápu, ale jde mi o to, co teda z něj vlastně jako musíš cítit, jestli je to ta fyzická přitažlivost. Fyzická přitažlivost, rozhodně i prostě charakter, jako kluk, jestli nemá charakter a není vtipnej, tak prostě... A dá se to poznat třeba po zprávách, taková věc? Jo, rozhodně. Už jakoby já to poznám i na těch zprávách podle toho, co ten kluk napíše a tak. A... Takže ty zprávy jsou takový filtr, který ti dokáže už odfiltrovat, jestli jako se chceš engagenout s ním nějakým způsobem i jako offline. Nebo... Jo, je to tak. Prostě už podle mě, já to poznám i takhle už z toho, co píšou ty kluci. A jako, no, zaměřuju se prostě jakoby na to a byl by třeba fakt pěkný kluk a napsal by mi jako první, ahoj, jak se máš, co děláš, jo, tak tam už dál nejedeme prostě. Takže ahoj, jak se máš, to je strašný za mě. To je za mě úplně fakt šílený a fakt to nikdo nemá rád. A co bys odepsala, jakože čauky, mám se dobře? Čauky, mám se dobře, a co teď, Amon? Co dneska děláš, nebo tak víš, to jo, to prostě takovej trapas. Jo. Ale jakože... Dobře, tak vezmeme, že jako jak se máš, odpovím a pak by mohl přijít... Ne, neodpovídám na to. Takže chce to něco jiného, nevím, jako je to spousta možností na tom Instagramu, čím mě zaujme víc, jo, mám tam nějaký ty storíčka, když tam nic nedávala, to vždycky ty holky si mě ptají, a co na co mu mám zareagovat, když tam jakoby nic nedává, ale když tam ten člověk něco dává, cokoliv může zareagovat, jako nevím. Projevit zájem. Ano, sluší ti to, nebo prostě nevím, je někde na jídle a na nějak prostě na to zareagovat jinak prostě. A kdyby ti on napsal, sluší ti to, jo, tak je to pro tebe green flag? Jo, jako to by... Není to špatný. Cítím, že by to... Ne. Jako když od kluka, od toho bych to chtěla slyšet, sluší ti to, seš pěkná, ježiš, tak jako dobrý asi. Je to v pohodě prostě. Pak by se to nějak rozvedlo a pak bych věděla, jestli půjdeme spolu ven nebo ne. Podle té konverzace, dá se to poznat. Je tohleto, jakože obecně ty kluci a tedy, protože se k tomu jakoby vyjadřuješ furt opakovaně a furt to tak má... Protože oni se furt všichni ptají, jako, co ty a kluci, máš už někoho, všechny to strašně zajímá. Ale protože je to tvoje taková persona, víš, jakože mi přijde, že tvůj život, když jako na to je podívám... Se točí okolo kluku? Tak se točí okolo kluku, okolo prostě románku a okolo... nějakého, nevím, třeba cestování, nebo takhle, to furt někde jako blítáš toto, takže je to jako, nevím, třeba 40% tvýho života teďka řešíš jenom kluky. Já nevím, jako já vždycky říkám, jako že... Jako nesoudím, 19, jo, whatever, jakože... Jo, jasně, ale když mi říkají, jakoby, že kašlu na kluky nebo tohle, ale stejně prostě ty se z toho nedostaneš. Ty kluci se okolo tebe točí pořád a ty stejně furt to budeš jakoby řešit většinou. Jako znám málo holek, co by... Tak ono je řešit, jako v offlineu pro sebe a řešit, jakože se k tomu vyjádřit, natočit video, mluvit tam o tom. Jo, tak jo, ale tak jako normální lidi netočej si o tom videa, jo, ale já už jsem se jakoby na to nějak zvykla, mně to nepřijde. Prostě už to beru, jak nevím, jako když... Ještě Vobecká, kluci, největší story internetu 2023. Ne, to ne, no jakoby asi jo, já nevím, já s tím prostě nemám problém sdílet, jakoby, není to úplně moje soukromí, já tam neříkám jakoby detaily, ale... No, jak u čeho? No tak ale tam to bylo zase něco jiného, to video na YouTube, ale nemám s tím prostě problém to říct, protože holky, co mě sledou většinou, nevím, je to myslím taková cílovka 15 až 24, prostě mi píšou okolo těch kluků a oni řeší kluky a prostě zajímáme, jak to mám prostě já a jestli bych jim neporadil a tak prostě nevidím v tom tak píšu žádný... právě pro tobě proto, protože ty se k tomu jako vyjadříš, že to je to kolečko. Jo, ty cítíš z toho, že ty k tomu máš co říct, tak proto ti asi jakože píšou. Ale já jsem jakoby ráda, protože nevím, oni mi pak jako děkujou, že tohle z toho, že se v tom necítí sami a tak, že nikoho si ještě do téhle doby nenašli a to jsou v tom věku jako já. Takže mě to problém nedělá. Jako ve 30 asi už si tady nechci povídat o klucích, jo, to už bych asi chtěla vědět někde jinde, ale fůjdem jakoby 19, takže... No když jsme u toho, tak kde teda? Co? No kde ve 30? Kde ve 30? No. Ve 30 už bych chtěla mít děti třeba. Jo? No, třeba 28, 30, takhle nějak první dítě, no. Takže máš tam jako tu myšlenku? Mám rozhodně a jako bych chci děti co nejdřív, ale zase jako mám lidi okolo sebe, co je mi třeba 22 a mají děti a prostě to je brzo. Jako chápu, že někdo už je jinak třeba vyspělý, že jakoby, na ty děti už je ready, ale spousta lidí prostě není a dělají si děti a pak to prostě dopadá akorát špatně. No ale takhle v tom věku okolo těch 30 bych už dítě teda chtěla mít. Hlavně z důvodu, že já chci být s tím dítětem co nejdýl, protože mamka mě měla, já mám ještě starší sourozence, těm už je teď 32, 33, aha. takže mají jakoby už děti. Máma mě měla ve 39. Jo, a jakoby to nevadí, je to, my máme super vztah, ale ještě k ní můžu být blíž a spíš mi jde o to, abych... Jo, 39 je docela jako... No, ale tak jako už to bylo, na první dítě by to bylo brzo, ale na 39 jako na další děti už je to jakoby v klidu, ale jde mi o to, jako mám s mámou super vztah, ale o to, abych mohla být s těma dětma co nejdýl, jo, protože aby prostě... jakoby blíž věkově... No, to ani ne, ale spíš s nima být nejdýl, protože mámě, že jo, teď je, myslím, že... Teď 58, že jo, a mě jakoby 20, chápeš? Takže prostě já nevím, co budu dělat. Co když tady mamka bude dosta? Co? Co když tady bude dosta mamka? Jak? Což bude? Co když tady bude do 100 let? Jako, do 100 let? No tak to bude super, ale právě strašně se bojím toho, až ona tady prostě nebude a to nevím, co budu dělat. Takže proto vím, jaký já mám vztah s mámou, jak je pro mě důležitá, takže proto bych s těma dětma chtěla být co nejdýl, což uskutečně tak, že ty děti budou mít prostě nejdřív. A tak zrovna tohle to je fakt hezký, jakože, že tím, že jsi to tak neměla, tak bys to pro svoje děcka tak jako chtěla mít. Vidím, že to pro tebe je citlivý celkem. Jo. Trošku tady natahuješ. Trošku, jo, to je klasika, když mluvím o mámě. Tak pojďme to trošku stočit do pozitivné. Ty s mamkou trávíš hodně času, ale nikdy vlastně, a pro mě si to je jako ještě citlivější třeba, ale nikdy jsem neslyšel nebo neviděl zmínku jakoby o tátovi. Yes. No tak s tátou jakoby mamka je. Oni akorát se takže nikdy... je tady. Okay. Oni se nikdy nevzali. Nejsou svoji. Takže já jsem dítě jako manželský, ale... Bastard. Ne, to mě jako vůbec nevadí. Nějaká svatba, já si myslím, že svatba v téhle době už nehraje vůbec roli. Nebo jako jak pro době? Koho. Ano, v téhle době. Že dřív prostě to byla jako klasika, že... Jako nutnost? Nutnost. Svatba, děti, 19 ve 20 prostě mít dřív děti. A když ty děti ve 19 ve 20 neměl, tak byl prostě divnej. Takže nejsou svoji. Bylo to tak nastavený. Jo, bylo to tak nastavený. A v dnešní době už takový víc free si myslím, a že to nikdo nesoudí, že jakoby máte dítě a nejste vlastně jako manžele. No a oni teda spolu nejsou a táta s námi nebydlí prostě jinde, ale jakoby normálně jako máme v klidu vztah. Ale v klidu, jenom? Táta je prostě mega výbušnej a cholerik a prostě jako radši, když se nevidíme, protože se ve vteřině zhádáme. Fakt? Jo, ve vteřině a tak, radši se tomu vyhejbám a prostě on je takovej. Dřív prý máma říkala, že takovej nebyl, jo, ale takovej je a jako je to můj táta, jo, prostě nikdo mi ho nikdy nenahradí, ale... A to je trochu smutný, ne? Jakože nemít kontakt jako s otcem, jakože takový. Já s ním jako kontakt mám, ale nerozhodně jako s mámou a jako normální. Myslím, jako příjemný kontakt. Jo, jako normální, co by asi měl v rodině být, tak takový jako nemáme, no. A bylo to tak už dlouho a prostě odmala už se tak jako nějak, nevím, nemůžeme shodnout a ve vteřině vždycky se prostě zhádáme, no. To já jsem se teďka nedávno pohádala se svým taťkou třeba po 10 letech. Po 10 letech, aha, no. Tak jako, to my máme hádky jako by po každý, když se vidíme. A kvůli jako to nejsou, jsou to blbosti, jako blbosti. Že... Jako já taky nejsem úplně na tátu nejnepříjemnější, jako já myslím, že i chyba jako na mý straně, protože já jsem dost drzá a tak. A táta si to nenechá líbit, takže už jako v tom bodu, jako to je bod mrazu prostě a tam už jdem do sebe. No a tak, no. Takže... A myslíš, že tohle, ta absence toho jako vztahu s otcem, že to může mít právě přesah do toho, jak moc teďka řešíš ty kluky a jak vlastně, protože říkáš furt o sobě, že jsi náročná, že máš velký nároky na kluky, není to tím, že tam jakoby třeba nebyl ten táta a neukázal vlastně, co to znamená jakoby být ten správný muž? Já nechci říct, že tam táta jako nebyl, on byl jako... Jako, takže jak to myslím, že tam prostě... Jo, chápu, jakoby, tak jak jsi s mámou, tak by tam byl ten táta. No takhle tam on nebyl, no. A asi to možná je i v tom. Tyjo, teď tady jsme to rozuzlili. Ale já vidím, že ti trošku se zajímají. No, se jako nechci tě pušovat jako za limit, takže řekni, když budeš chtít jako zastavit. Ale přijde mi to celkem zajímavý. Sorry, to jsem nechtěl. Je to vždycky máma, táta. Dobrý. A tak aspoň lidi vidí, že nejseš úplně z šutru, že jo? Že... To já nejsem z šutru, já jsem jako na videích hodně brečím. A pak mi tam píšou, že jako nebreč jako na sociálních sítích. Tak mám to stopnout? Jakože tohleto téma? Jo. Nemyslím podcast, ale jakože... Tohle téma může mít někam jinam, na něco veselějšího. Dobře, tak půjdem na něco veselějšího. Mě trošku zajímá ten tvůj životní příběh, protože každý má nějaký životní příběh. Kde se teda vzala Verča taková, jaká je teď? Protože chápu, že prostě chodí člověk do školy, má nějaký koníčky, ty tancuješ a tedy a tedy. Teďka třeba cestuješ hodně. A co teda zažíváš jakoby v životě? Co je to, co teďka na tom životě máš jako nejvíc ráda? Jako asi furt nejvíc ráda mám prostě být s lidma, s kamarádama, s rodinou a to je prostě to nejdůležitější. A plus jako teď to cestování, jak jsi říkal, to je super prostě jako věc, co můžeš takhle dělat, poznávat svět a jako myslím si, že vlastně není nic víc, než jako cestovat s někým, jako koho máš rád, s lidma takhle okolo sebe a tak, no, jako... Takže s mámkou si teďka to... Většinou jezdíš s mámkou, ne? Jako vím, že i sama teď jsme, ne, teď jsem s mámkou vůbec právě jsme nebyli, ale byli jsme vlastně v tom Chorvatsku teď, jako jo, takže jsme byli spolu. Přes nějakého důvodu mám zafixovaný, že tě vidím vždycky všude jenom s mámou. S mámou, jo. Právě ale teď vůbec, ale... Tím, jak to vždycky otevřu nárazově, tak třeba jsem zrovna trefil. Jo, tam jeho vyskočí máma. No, takže to teď jako prožívám asi v životě a jakoby jak od té maturity mega prostě pauza už odklidná, jakoby já mám úplně free, jako... Takže úspěšně maturita. Jo, naštěstí, protože hodně lidí to od nás nedalo a dělají to teď v září, což jsem fakt nechtěla dělat, protože už bych se to líp nenaučila, to vím. Ale prostě od května už mám jako takový free život a jakoby ani mi nepřijde, že bych jako, nevím, neměla co dělat, ale máma už by to chtěla, abys měla jako nějaký režim a že jo, jako teď ta vejška od října, tam se mi teda vůbec jako nechce, ale... A půjdeš? Jako půjdu to zkusit, no. Zkusím, uvidím, hlavně máma to chce, máma si to přeje, jakože... Ať jdu prostě na vejšku, no. Počkej, mamka si přeje, abys to zkusila? Abych šla na vejšku, rozhodně. A ty si to přeješ? Moc si to nepřeju, ale myslím si, že v tomhle bodě ještě jako nemám nějak jistou jakoby budoucnost, takže si myslím, že to je jako ideální cesta tam jít a zkusit to prostě, jestli mě to bude bavit nebo ne, ale jako kdybych v tomhle době, v tomhle bodě měla jako nějakou práci a jistý jako příjem peněz, budoucnost a tak asi bych na tu školu nepotřebovala jít, jo. Jako oni jsou dvě skupiny, že jako vejška jo a vejška ne, jako myslím, že všechno má svý plusy a něco mínusy. Jako můžeš se podle mě obejít i bez vejšky, ale myslím si, že zase v mnoha případech prostě ta vejška jakoby je potřeba. A co je bylo tvoje přání teda teď? Tvoje osobní přání? Moje přání? Ne, moje, tvoje. Moje? Nevím, nejít do té školy, sakra. Tak jsme u toho, tak jakoby, proč bys to měla pušovat teda, jakože, víš co, přece jenom mamka je o život starší než ty. Jo, je, ale ona sama nemá vejšku ani, jakoby, takže... No ale ona právě mi říká, že když mám tu možnost, ona tu možnost nějak asi neměla nebo něco, prostě, že v té době šla rovnou do práce nebo něco takhle, tak jako... No to nepouští mamce tady ten podcast. No ona to určitě uvidí. Jo. Ale ty rodiče jsou spíš takový, že... Takže ona... Oni to nemyslí podle mě zle, ale oni jako si myslí, že to je jako přínos pro tebe ta vejška a škola a že můžeš, vzdělávej se dokud můžeš a ještě když tady máme, že to prostě jakoby zadarmo ta vejška tady, což někde zahraničí není a oni to myslí dobře, aby se jako měli dobrou a prostě nějakou jako pojistku, jako že máš tu vejšku a nějaký ten titul. A ty tomu věříš? Já tomu nevěřím, no. Já to nechci zpochybňovat, jo, já vím, že pro některé lidi je určitě vejška potřeba, aby tady byli nějaký odborníci na zuby, na doktoři, whatever, tak tam asi je potřeba nějaká vejška, ale jako když se tě ptám, kde se teda vidíš, jako za 5 let, tak vidíš sama sebe, jak vylejzáš vejšku, máš klobouček a půjdeš. Ne, hlavně už se nechci kvůli té škole stresovat, jako já jsem na střední to vůbec nějak jakoby neřešila, s holkama jsme tam jako asi neučili nic a pak akorát... No, neučili jste se nic? Ne, jakoby, že bych doma, jako píšeme test a budu se učit doma, tak to se teda nedělo a prostě vždycky jsme to nějak jako... Prostě měla ale ty jsi dávala třeba na storička nebo do TikTok videí, že jako se učíš, že dneska studuješ, dneska se jeden učím, nebo ne, to pletu? No možná tak před maturitou. Před maturitou to bylo, protože to mi jakoby teklo do bod, tak jsem řekla, teď nechci to tady podělat a chci to mít za sebou, tak jsem se učila, to jo, ale jinak předtím jsme se jako na to, nevím, kašali jsme prostě na to, já jsem měla známky 1 až 5, prostě všechno, jo, 1, 2, 5. Máma tady vždycky, když jsem přinesla 5, 4, tak to jako těžce nesla, pak už jakoby pochopila, že o ty známky mě nejde a ani jakoby já 1čkářka prostě nebudu a nebudu, no, takže taková škola. No ale když se vrátíme k tomu, tak když jsi řekla, že by tvoje přání bylo tam nejít, no tak proč bys tam teda šla? Protože jakoby... Tak z toho mám pocit, že budeš plnit přání svojí mamky, která by tehdy na to... No, je to tak, ale já vím, že já sama jako teď byla tahle ta pauzička od střední a bylo to v klidu, ale já potřebuji mít nějakou jakoby rutinu. jo, já potřebuji patřit do nějakého kolektivu, mě to dělalo dobře, když jsem prostě chodila na základku, tam máš skupinu lidí, na střední a prostě chodíte tam každý den spolu, takhle máte co dělat, nevím, do těch dvou a pak prostě od dvou jsem měla volno a měla jsem prostě svoje aktivity, co já jsem prostě chtěla dělat. Ale potřebuješ teda skupinovou rutinu, jakože. No ne, nevím skupinou rutinu, možná i prostě nějakou svoji, ale jakoby zas pro mě jako náplň ne, jakoby co ten jakoby, já nechci říkat, že influencer jakoby není práce, jako zatím taky něco prostě je, nějak se tam musel dostat a tak, ale jakoby já si můžu představit, že třeba bych našla na tu vejšku, tak co já budu dělat, takže... Ale říkáš to jenom proto, že se to očekává, tohle stav bys to řekla? Víš, jak to myslím, jakože spoustu lidí právě říká, ne, tady já to tak influencer není práce a blablabla, jestli to fakt tak upřímně jako vidíš... Já to nevidím, že to je jako práce, já si myslím, že to je plus dnešní doby, protože dřív tohle to rozhodně nebylo a je to prostě plus, že když se někomu v tom daří a jde mu to a prostě jako rozvíjí se mu ty sociální sítě, jo, tak prostě je tady to... Sorry, já budu útočit. Je tady ta výhoda, že prostě nemusíš chodit do práce. Prostě vydělává ti to, vyděláváš si nějakýma spoluprácema nebo nějakýma svýma věcma, co ty tam děláš díky těm sociálním sítím. Ale já to furt jakoby neberu jako práci, protože já jsem... A co je teda práce? 9 to 5? Práce, jo, tohle to je za mě... Za mě je tohle to práce, kde ty prostě tam musíš bejt, nebo prostě... Kde, a tam ty směřuješ? Sorry, já prostě... Kde někde ty prostě fakt jakoby makáš. Já jsem prostě byla třeba v jednom fast foodu, nebyl to mekáč, tohle to, nebudu říkat jméno, dělali tam wafle, lívance a palačinky, jo, takovej podnik jakoby, víš? Tady v Praze? Aha. Já vím asi, co myslíš. Taky to hodně sladký, ne? Hodně sladký, samý sladkosti, přidáváš tam sám, jsou 3 pobočky, tak tam jsem já dělala. Třeba v druháku, protože jsem dostala přes kámošku. A dělala jsem tam třeba rok a prostě tam jsme měli, že 90 na hodinu. 90 korun na hodinu, což prostě to bylo to nejméně, co v té době snad i šlo. A tam prostě dělal 12, 13, prostě v 16, tam vůbec nikoho nezajímalo. Prostě tam nebyly ani žádný jakože moc pracovníků, co by byli tam jako na hlavní úvazek, prostě na hlavní poměr a všechno tam byly prostě brigádnice a tam sdělal, že všechno. Tam jako sdělal tohleto jídlo, byl si za pokladnou, prostě uklízel si záchody, fakt jakože hajzli si prostě vytíral prostě a tam jsme prostě makali, teď byl úplně hnusnej, spocenej, nasával si těma waflema, normálně jsem vždycky šla, máma cítila normálně wafle doma a tohle bylo za mě, že tam jsem se prostě nadřela a dělali jsme tam prostě práci extrémní za prostě úplně jako směšný peníze. Ale kam teda směřuješ tady? Kam směřuji? Že bys to chtěla dělat? To bych nechtěla dělat, ale tohle to beru jakože práci, že tohle je fakt jako těžká. To byla těžká práce, nebo prostě někde, kde, nevím, lidi musí, já nevím, co je vlastně těžká práce teď, jako, nevím, nechtěla bych sedět někde takhle v kanceláři, kde prostě musím být od 8 prostě do těch 5 nebo do 4 a prostě tam jakoby musíš být. Tohleto, co... No ale před chvilkou si řekla, že 9 to 5 je pro tebe ta je to pro mě práce, jakoby tohle je to těžký, jakoby, ale nechtěla bych to dělat. A ten influencer, to mi ani nepřijde, že to je nějak jako je to práce, ale ne obtížná. Spíš je to prostě za mě jako něco, co tě baví a ještě si vyděláváš peníze. Prostě to není nic, s čím by ses jako podle mě tak jako zatěžoval a dělal si problémy a měl si stresy z toho, že jdeš prostě do práce každý den. Jako. Ale třeba musíš vykazovat nějakou kreativitu. Jakože víš, jakože když ti přijde, ty to sama víš, jo? Když už nějaký spolupráce s jakým měl, tak musíš vykazovat nějakou kreativitu, která je častokrát těžší? Je jako těžší nasát jako kreativitu, než někde přeházet lopatou pár waflí. Já si myslím, že když ty jako prostě na to máš, jako že jsi takhle narozený, nevím, pro sociální sítě máš prostě takovou kreativní mysl, prostě videa na nápad, cit proto, tak je to úplně jako jednoduchý, tebe to prostě napadá samotného. Ale pak jasně chápu, jsou i lidi, nějaký influenceři, co prostě tohle nemá, já prostě dělají si s tím hlavu, že co mají točit, tak to je pak jako těžší. A jsi jedna z těch, která když už něco měla udělat, že to je problém, nebo naopak? Ne, mně to napadá automaticky, když mě to nenapadne hned, tak prostě tam už ten nápad jakoby není. A proč bys to teda nechtěla rozvíjet, když ti to jakoby jde? Já to chci rozvíjet, ale přitom otáčet wafle. Já v tom nevidím prostě takovou jistotu. Protože zase, když máš jakoby nějaký ten titul, jdeš někam do té práce, jsi tam zaměstnaný, tak máš prostě jistotu. A tady jak prostě můžeš si to nastavit nějak ty spolupráce, že se domluvíš a budeš tam mít každý měsíc takhle, ale většinou jsou ty spolupráce prostě nárazový, jo. Takže ty tam jako nemáš jistotu, jo, tak příští měsíc mi taky přijde nabídka na spolupráci a prostě budu mít peníze a takhle. Já jako tohle v tomhle bodě, protože jsem prostě furt s mámou, tohle jako takže vyhledáváš v životě jistotu a budeš ji vyhledávat i jako v tom pracovním životě. Já chci mít jistotu v životě a chci mít jistotu, že budu mít příjem peněz, protože bez peněz se v tomhle životě a v téhle dnešní době prostě neobejdeš. Tak dobře, když se tě ptám teda, co bys měla, když pomineme tu školu a třeba by si teďka jasně, ještě chápu, že nemáš tu jako přímou vizi, co bys měla dělat, nebo toto, ale jako kde by ses teda, no když nemáš tu vizi, jak těžko o to můžu chtít vizi. No jako co bych chtěla dělat, jo, třeba. No jako kde se teda, jako kde se přes, jako, rozhodně chci dělat. Ta představa s tou jako prací, která ti dá jistotu a i peníze, protože víme, že co mě třeba, tak jakoby, v Praze dneska nejde, že jo? Jo, co třeba jakoby, na co jsem přišla, co jsem i viděla sama jakoby na vlastní oči a co v čem se vidím, že by mě bavilo, jako co mě teď napadá práce, influencer marketing, já nevím, jak dlouho to vydrží, ale prostě být na té druhé straně a byla jsem i prostě v té agentuře a viděla jsem, jak tam vypadá a prostě znám ty lidi a prostě za mě tohle to je fajn práce. Jo, že být, jako být v pozadí, máš přesah do toho, že víš, jak to chodí vědět, na tom frontendu a být prostě... Ano a vím prostě, kdo je jako trendy, kdo se prostě chytá, kdo to umí a to jako na druhé straně by mě to bavilo. To jako, a to by byla prostě práce na smlouvu normálně a tam bych měla prostě jistotu. To můžeš dělat i z domova, nemusíš nikam chodit. Jasně to můžu, ale prostě budu tam mít, že jo, tu jistotu, že jsem někde zaměstnaná. Chápu, anebo ještě budu se dělat v říjnu kurz na fitness trenéra. A chci jako dělat skupinový lekce. To nevím, jakoby teď to udělám během měsíce v říjnu, jakoby ten kurz. A skupinovou lekce kde? Chtěla bys si mít jako svoje skupinky, které si ty vytvoříš právě pomocí socek nebo do nějakého fitka, kde už? Pod fitkem a prostě tam máš různý rozvrh a ty lidi se hlásí na ty tvý lekce. Protože tam já chodím normálně už asi rok a strašně mě to baví a strašně bych se v tom i viděla. A v tom vidíš jistotu? V tom vidím taky jistotu, tam taky jsi zaměstnaný. A není to náhodou tak, že pak jako dostáváš placeno podle toho, kolik lidí chodí na ty lekce? Ne, to není podle toho. Tam máš prostě, ty máš lekce svoje jako a za to oni ti platí a je jedno, kolik lidí tam přijde. Ty máš jakoby velmi konzervativní přístup k těm věcem. Vůbec bych to jako nečekal právě. Že jsem právě čekal, že budeš tak trochu úplně mít podnikatelského ducha, ale spíš tam cítím toho, ne, možná to je tím, jako, že jak seš hodně s tou mamkou a ona má třeba už jako věkově je prostě, má takový ty, nechci říct, jakoby starý způsob myšlení, ale nějaký stereotypy tam evidentně jakože jsou z toho, co slyším, takže jestli... Nebo jako já chci mít tu jistotu a rozhodně jako třeba ta trenérka, tak to pak můžu dělat i v nějakém fitku, jako, nebo někde si to udělat jako svý, jako nevím, nějaký svoje studio a mít tam jenom svý lekce, třeba v budoucnu, ale jako rozhodně na začátku chci jít někam pod nějaký fitko a myslím si, že by to i ty lidi bavilo, že ty holky mi psaly hodně lidí, že kvůli mě začalo cvičit a hodně lidí i začalo chodit na ty kruháky, jako na ty tréninky, kam chodím já, takže myslím si, že to má smysl a že by mě to i bavilo. No tak přece jenom jakoby budeš rozvíjet ten svůj vliv a ten svůj influence, budu, rozhodně, díky jakoby, tomu od tvoje lekce bude zájem, ne? Jsou to plusy. A i teď jakoby řešíme, do toho mě trošku natačil jakoby kámoš, protože mě to jakoby nějak nenapadá samotnou, ale že bych měla, chceme zkusit, že bych měla svý oblečení jakoby na cvičení. 3 sety udělat jakoby jenom 3 různé barvy a prostě nafotit tohleto a pak udělat to. Vidíš, jako no, takže jedeme tady, už jako, se rozvíjíme. Jakože vlastně zůstáváš stejně v tom, že využiješ to, co jsi nabrala. Jasně. A já si myslím, a právě jakože... Budeš dělat práci, která pro tebe není práce nakonec. Vlastně. No jakoby pro mě je tohle strašně jakoby... Pro mě, nechci říkat, že pro někoho ne, jakoby jednoduchá práce. Ale ještě si ji neskusila na full, takže nevíš si. Na full, no jakoby ne. Uvidíme, jestli se osvěješ od maminky za rok nebo za 5. No. Ne, každopádně jako good luck s tím, jestli to jako budeš rozvíjet. Tak... No, takže tohle bych chtěla zkusit, ale prostě zase nic by se na to nemělo prodělat, protože to nafotíme a pak prostě až podle objednávek se to prostě... Mně se líbí, jako tam až tu myšlenku toho, jako, že by to nahoru nemuselo být jako výdělečný, víš, jako proč o tím vůbec přemýšlet takhle. No, protože tak jako lepší udělat takhle, nafotit, jako to podle objednávek, než prostě mít, nevím, 200 kusů prostě setu legínu a to a pak si to prostě neprodá, jasně, jo? Já tomu rozumím, myslím to spíš jako principiálně, že spoustu lidí právě, když se pak s nima takhle bavím, tak jako spíš koukají na to, hele, co když se to nepodaří a nemají ten mindset, prostě let's go, to se podaří, to jako, víš, jakože... No tak jako radši mít nějaký zadní vrátka a neprodělat na tom. Okay. Jedině na tom můžu se vydělat. Rozumím. No a když se vrátíme k tomu, když jsi s tím svým kontentem jakoby začala, tak mamka tě v tom jako podporovala. Řekla si, hele mami, já tady točím na TikToku, nebo kdy si toho třeba všimla poprvé tvoje mamka? Vůbec ani, hele, já jsem... Že evidentně tvoje mamka je tvůj nejlepší kámoš, mi přijde. Jo, ona kouká na videa, ona sleduje všechno. A rozumí tomu? Jo, rozumí, ona to vůbec není, že by mě nějak odsuzovala, nebo že co tam dávám, teda teď až na to YouTube video, to bylo jako, já jsem teď něco říkala, že si to mám říct a ona, no tak v tom YouTube videu si stejně jako řekla všechno, co si mohla, takže to už je jedno, co ty tady prostě řekneš. Ale jako ona to jako by chápe na druhou stranu. Jako ze začátku to moc nechápala, rozhodně pak třeba ani nechápala. Takže Verčo, co to děláš, nebo? To nebylo, že co to dělám, ale jakoby... pro ní to bylo furt nový, nebo jako není stejná, rozhodně není mi ani blíž jakoby věkově, takže oni to vůbec neměli, ale teď už se jako na to zvykla, ale nebylo to nikdy, že by mě odsuzovala nebo mi řekla, ne, to netoč, jako to ti zakazuju točit. No tak aspoň, že tak, protože většinou lidi starší generace většinou úplně blocked jako k tomu tomu, no. Takže neproběhlo tam nikdy, jako že by řekla, ty Verčo, tam si řekla fakt jako sranec tady v tom viru. Ne. To je v pohodě. Takže full support prostě do čehokoliv. Jo, máma je top. Zajímavý. No a když bych dal takovou úplně jednoduchou otázku, teda proč tě lidi sledujou, co v tobě vidějí? Proč mě lidi sledujou? Takže už jsme říkali, že nějaký ty kluci, že se jim líbím, protože prostě kluky to jsou... neberme, tak berme teda většinou ty holky. Kluky víme asi. Kluci jsou jednoduchý, my jsme jednoduchý, vidíme hezkou holku, sledujeme prostě. No například. A holky nevím, já si myslím, že ve mně najdou takovou jakoby kamarádku s tím, že se tam sdílím právě se svým jakoby soukromím a můžou se v hodně věcech se mnou stotožňovat, plus prostě ptají se mě, odkud mám v oblečení, jak se maluju, co z vlastně prostě ty holčičí věci a to i já jsem dřív, když jsem koukala jakoby na YouTube, tak proto jsem koukala na ty youtuberky, protože jsem prostě koukala na tyhle ty holčičí věci. Plus jsem někdy vtipná na těch videích. Jseš, jo? Já si to po sobě myslím. No. Co je poslední vtipná věc, kterou si natočila? Teď bylo první, reagovala jsem video na Lighthouse. Tak teď to už dám Love Island, jo, přesně tak. A to se chytlo, a to asi 20 000 lajků, takže... A lidi, že jsem strašně vtipná, že super, že to bylo ještě lepší, jak ten samotný díl. A tam máš ráda tu pozornost obecně, jakože? Jo, já... To je podle mě u mě red flag, já mám až moc ráda prostě pozornost, což právě nevím, jak by to bylo v tom, když bych měla kluka. Aspoň těch kluků znovu. Jo, ale když bych měla vztah, tak tam bych, já mám ráda, jakoby, když ten kluk má jenom mě, chápeš, jako prostě věrnost, tohleto, ale zas by mi asi chyběla ta pozornost od těch lidí, jako od těch kluků. Ostatních? Pro kluci pak, jakoby, když většinou to vidím, nebo vždycky to říkají všichni, že když pousnou takhle nějaký vztah, tak jim klesnou sledující, lidi přestanou psát, jako třeba kluci a tak. Protože... Ty máš strach, že to, kdybys udělala to samý, že to dropne prostě ten zájem. To já nemám strach, já bych to asi klidně udělala, kdyby někdo přišel, ale jakoby ta pozornost by si myslím hodně šla jakoby stranou, jakoby od těch lidí. Že by mě a to by tě trápilo? Ne, že trápilo, ale mám ráda pozornost. A z jakého důvodu? Já nevím, mě to dělá prostě dobře. Mám ráda, že lidi zajímám, že prostě lidi mě rádi sledují. Tady jdeme úplně mentoring, ty vole. Takže prostě mám to ráda, no. A nebojím se to říct. A máš sebe ráda? Jo. Hodně? Jo. Jak a moc? Právě strašně moc. Jakoby já se fakt mám ráda. Nedojímá tě to, mě přijde, že úplně brečíš u toho skoro. Ale taky cítím, že se mi lesknou oči. Já to vidím, jakože, takže... Ne, tak to asi ukončíme, no, tak tam je, panové, konec podcastu, tady už asi po třetí máme brečeníčko. No teď neprobíráme nic jako citlivého. Ne, já nebrečím, jestli to vedro nebo to světlo, ale nebrečím. Jo, řekneme tady moc horko, že se teda ti potí oči. Potí se mi oči, no, mám se ráda, no. A právě teď jakoby, jsem tam dávala na storíčko, mi tam jedna holčina napsala, že v tom videu mluvím, jakoby, že o sebevědomí a že by se holky prostě měly mít rádi a ona mě, na mě zaútočila tím, jakoby, že se mi to jakoby, lehko říká, že jakoby, já jsem hezká, že jsem prostě perfektní a takovýhle. A já si myslím, že o tom to jakoby, vůbec není, jako, abych klidně mohla vypadat tak, jak vypadám. A prostě ale v hlavě bych měla, že prostě se mi sama sobě se nelíbím a že se nemám ráda. Prostě o tom to podle mě vůbec není, jakoby, jak ten člověk vypadá, podle mě to je prostě v hlavě. A znám i lidi, co, teď to bude znít hnusně, jo, ale že prostě, neřekla bych, že by to byl prostě klasický takovej ten typ, co se líbí všem třeba kluků nebo naopak holkám. A ty lidi akorát prostě mají to sebevědomí a mají se rádi a prostě věří si. A aniž na to, jakoby, jak vypadají, chápeš, jakoby... Prostě mají to v té hlavě a je jedno, jak ty vypadáš. Prostě jestli ty máš to sebevědomí a takhle s tím jdeš mezi lidi, což já mám strašně ráda u lidí, když mají jako sebevědomí, když za mnou přijde kluk, co nemá sebevědomí a je jedno, jak prostě vypadá, tak prostě u mě to jakoby nějak nezaboduje. Prostě nemám ráda lidi, co nemají sebevědomí, že poslouchat jako no já jsem ošklivá, nebo já se nemám ráda. To neděláš tohleto? Tohle nedělám a myslím si, že i ty lidi, co jakoby, že prostě když se máš sebevědomí, máš mnohem lehčí život prostě. Mám i kámošku, která... Takže máš lehčí život? Já si myslím, že jo. Že když máš sebevědomí, máš lehčí život, neřešíš tak, co si lidi o tobě prostě myslej a Je a to neplyne to sebevědomí z toho, že, jako, že skutečně ten fakt je ten, že dobře vypadáš třeba? Ne, já si myslím, že právě jsou i lidi, co bych třeba, to je, zní to jako zle, mě za to ty lidi zabijou, že řekla, že nevypadají nejlíp, ale prostě mají to v hlavě nastavený, že jsou se sebou sami spokojení, mají se rádi, prostě věřej si a prostě jdou si jako pro to, co chtějí a to jim to dává, prostě to přeční ten vzhled. Chápeš, okay. Jo? Takže takhle to sebevědomí. A měla by ses ráda, i kdybys třeba, nevím, měla horší postavu, nebo měla by ses ráda, i kdybys... Já si myslím, že jo, a jakoby, já jsem neměla nikdy, že jako nebyla jsem nikdy nějaká tlustá, jo, nebo tak, ale prostě taky třeba co jediný, třeba jsem měla takový jako větší bříško, nebo tak, ale prostě od té doby, co pro to něco dělám, že cvičím a tak ještě se cítím jakoby líp. A když máš takhle... nějakou postavu, s kterou ty nejsi jakoby spokojený a dá se s tím něco dělat, jestli pokud nemáš nějakou nemoc vrozenou, nebo že bys nemohl schodit, nebo okay. tak si myslím, že každý s tím může něco dělat, pokud chce. A znamená teda, když jsme u toho, tak jsem rád, že to vlastně to, znamená teda mít se rád, znamená se přijmout, anebo když se mám rád, to znamená, hele, chtěl bych jakoby tady tu formu, kterou teďka nemám, ale protože se mám rád, tak budu ochotnej jít a docílit té formy. Víš, protože ty říkáš třeba, nevím, když jsem měla bříško, začala jsem cvičit. Ale já jsem měla ráda i při tom. Ale jakoby přistihla jsem se při věci, že jsem se teda vzala uplý šaty a říkám, již tak tady musím zatáhnout prostě břicho, jo, jako prostě říkala. Ale tím pádem by to asi znamenalo, že se nemáš ráda v té formě, ne? Jakože. Protože to břicho tam je, ono to není o tom ho zatáhnout, ale že tam jakoby je, chápeš, jak to myslím. Je to takový, jo i ne. Jako... Já teda směřu k tomu, co teda znamená to mít se rád a co znamená ta sebeláska. Jestli je to sebeláska jako Já si myslím, že mít se rád jakoby i s těma nedokonalostma a dělat pro to něco, aby se směl ještě líp, vypadal ještě líp a cítil se ještě líp. Jako já, když jsem třeba měla to břicho, nebo nevím, měla jsem povyslej zadek, to nebylo, že bych se neměla ráda, nebo že bych byla nějak nešťastná, ale věděla jsem, že se tady dá prostě zlepšit. Že se budeš mít radši, když budeš mít prostě, nevím, hezký kulatý zadek. A budu víc spokojená a že chci takhle vypadat a jo, prostě, že budu se mít jako líp a budu se mít radši. No, protože třeba v tom YouTube videu, který si ty měla, tak tam byly ty věci řečený, jakože, nevím, jako někdo, kdo to se snaží vidět jako big picture, jakože ten celek, tak to jako třeba pochopí, ale proč na to začaly vznikat jako reakce a tedy je možná právě z toho důvodu, že jsi to nevysvětlila tak, jak to třeba vysvětlíš tady. Víš, že ty jsi tam vlastně řekla, mějte se rádi, ale potom za pár vět, což si myslím, že nejde použít jako v jednom souvětí, jako mějte se rádi, a když nejsi spokojený se svojí pusou, tak si ji běžte napíchnout. Víš, jak to myslím? Je to, no, to je strašně pro a proti, ale jo, jakoby, asi to tam mohlo vyznít špatně, ale... Proto se ptám, co to teda znamená mít se rád. Jako mít se rád, jakože, hele, jsem s tím OK, ale abych se cítil líp, musím jít a něco udělat. Ano, přesně tak. Ale tam to vyznalo jako, mějte se rádi a za pak... chvilku, no, tak si napíchněte pusu, jestli s ní nejste spokojený, však to myslím. Jo, to asi vyznělo špatně, ale prostě mít se rád a když... Sorry. Prostě mít se rád, ale jako právě kdybych třeba, nevím, trápila mě pusa a prostě v dnešní době jsou takové možnosti a hodně holek prostě tu pusu třeba napíchnou má a už to ani nikdo neřeší, není to, že by tě někdo za to odsuzoval, tak proč si to prostě nenapíchnout, budeš se cítit líp, budeš se sama sobě líbit prostě víc a tak. Takže tam to asi v tom videu vyznělo špatně, ale... Prostě já jsem měla ráda i předtím, že strašně se do toho tady motáme. Měla jsem se ráda i předtím, ale bylo tam co zlepšit. A teď jsem to zlepšila a už prostě jsem spokojená, prostě už ani na sobě nevidím něco, měla bych ještě schodit něco, nebo tohleto, prostě jsem spokojená. Jo? Dobře, takže mít se rád znamená teda být jako s tím OK, jako nekritizovat se za ty věci. A pokud se za ně přichytím, že se za ně kritizuju v hlavě někde, tak najít řešení, jak to můžu něco jako pro to udělat, jestli chci. A tím to vede k tomu mít se rád jakoby ještě víc. Ano, jo. Okay. Ale třeba někdo jako může být, nevím, při těle a chce takhle vypadat, tak jakoby nemusí jako zlepšovat se a zhubnout, ale jak je to každýho v hlavě, no prostě. Rozumím. Jenom odbočím lehce, jak jsme se bavili o tom cestování a tedy, tak ty si říkala, že teďka vlastně si dostudovala a chodíš občas na nějakou brigádu jenom, ne? Já ti občas lidi nejde jako na Fortuně nebo toto. Jo, no právě, no tak já už od 15 chodím jako na nějaký brigády, plus teď jako... Takže peníze vyděláváš celou dobu, jakože. Jo, od 15 třeba, prostě furt chodím jako na brigády, takhle ty fotbaly a tak. A tam už jakoby na ty fotbaly teď, v téhle chvíli nechodím jako kvůli penězům, protože prostě jako mám peníze z těch spoluprácí a co, když to srovnáš, tak je to prostě úplně jako výsměch, co ti dají na ty brigádě. Prostě tady za den na fotbale vyděláš 800 korun. Jo, je to tak, je to tak. A tam prostě užu spíš jenom z toho, že to mám ráda, tu atmosféru, ty lidi a prostě i ty lidi, co chodí na ten fotbal, vždycky mě ptají, že jestli tam budu a tohle to prostě, že už se na nás tam zvyklí prostě. Mhm. Ale jako, že bych to dělala kvůli penězům, tak to ne. Spíš kvůli zážitku teď už. Kvůli zážitku a že prostě, i teď jsem byla třeba 2 dny za sebou prostě v restauraci na 6 hodin a usazila se tam lidi prostě ke stolu a byli tam právě za mnou prostě kámoši 2, jako co taky dělají tyhle ty influ tohle. A si říkají, že vlastně strašně cenějí, že jakoby jdu na tu brigádu, tam prostě, že tam furt prostě jdu, i když prostě nemusím kvůli těm penězům a že prostě spousta lidí nebo co takhle, nebo i nemusí to být ani influenceři, ale lidi třeba si stydí jakoby říct, že chodí na brigádu, jo, a že prostě jako dělají jakoby, že jak kdyby tam nechodili. Nebo právě holky, nějaký influencerky prostě by nešly třeba jako na brigádu kvůli tomu, aby jako tam lidi neviděli, jako že pracují a že jsou jako na brigádě, jo. Takže takhle jsem tam byla a prostě tam nejdu taky kvůli penězům, ale měla jsem tady 2 dny prostě co dělat, tak jsem tam šla, dneska jsem tady na podcastu, večer je fotbal prostě, večer je prostě třeba repre fotbal, tak tam jdu prostě taky na brigádu a takhle prostě, aspoň mám co dělat. Jo, a takže chodím na ty brigády. To znamená, to mě právě vedlo k otázce, já jsem tady měl vyloženě napsaný hashtag, kdo to platí ty dovolený. Kdo to platí ty dovolený. Jestli si to platíš jakože ty, nebo jestli to platí mamka, nebo že ty s kámošema prostě. Že... Ne, tak samozřejmě, to si platím sama a s mámou, mamka to platila tu jednu dovolenou teď v Chorvatsku. Tam je to pochopitelný, samozřejmě, že mamka to platí, rozumím. To není jako pochopitelný, já už teď jsem chtěla právě, že když jsme měli, někdy v červenci jsem koukala na nějaký last minute a byl fakt strašně hezký hotel někde na Zakintosu a fakt jakoby říkala jsem, že to prostě zaplatím, ale máma jako nemohla z práce, ale jako bych chtěla jsem jí to prostě zaplatit a že pojedeme takhle spolu. Takže zaplatila za mamku. Co? Zaplatila za mamku a nezaplatila, ale chtěla jsem, protože nemohla. Nenechala to sebe mamka zaplatit. No ona nemohla z práce. Nemohla vůbec, nemohla z práce, okay. Ale jinak bych normálně to. Tak se zaplatila kámošovi místo toho. Ne. A kolik jsi schopná si, s tím dosahem, co máš teď, tak kolik jsi schopná jako si vydělat? Jo, jak si vydělat? No, já nevím, jak to říct, jakoby, protože to není jako měsíčně. Tak já to chápu, že to není každý měsíc, že třeba nejseš jako ve stavu, kdy bys měla prostě roční spolupráci nebo takhle, ale když říkáš, že to je vlastně výsměch oproti tomu, co dokážeš dostat. No tak jasně, tak třeba, že za jedno video na TikToku, teď to odpovídá, jakoby, já to nechci nějak jakoby, ty ceny přepalovat, což některý jako influenceři dělají, i když to prostě neodpovídá tomu, kolik tam mají prostě lidí a kolik lidí to uvidí a prostě celý té spolupráci, ale celý teď to video třeba na TikToku vyjde jedno za 36 000. Naceňuješ takhle většinou, když za tebou někdo přijde. Jo. A pak jako by si to, jako je to rozdíl, když pak máš nějaký ten, že to je k tomu nějaký Instagram stories nebo tak, ale takhle třeba si vezme, že jedno video za 36 000, máš to natočený, nevím, během hodiny, 2 a prostě pak tady jdeš prostě jako na brigádu a vyděláš tam prostě jako 900 za 6 hodin. Jo. A ještě tam prostě... No proto žasnu nad tím, proč by si měla chtít jako dělat nějakou, víš, jako basic práci. Nebo jakože, jak jsme se o tom bavili předtím, že vlastně předtím to vydělá jako solidně, můžeš si dát jako v 19 bydlet u mamky a mít prostě 40 000 nebo i víc, jako když uděláš třeba 2 za měsíc, tak je to randál, tak proč by vůbec člověk jako měl chtít to jako měnit, když to jako frčí a seš teďka placená za to, že prostě seš v nějaký virální profil, máš ten dosah, tak proč bys to neměla chtít? Jakoby já to chci, ale ještě třeba vidím, že kdybych měla nějakou tu práci, která by mě bavila, třeba ten dělat v tom influencer marketingu, tak mám takhle peníze, prostě nějakou pracovní dobu, úplně v klidu a pak tomu klidně můžu i stíhat prostě ty videa a jsou to prostě peníze navíc zase. Jo, budeš jednou teda velký baller, jestli budeš mít 2 TikTok videa měsíčně, do toho práce v agentuře. Jak je tvůj jakoby vysněnej jako příjem prostě měsíční? Jako jasně, že bych chtěla mít co nejvíc peněz, to chce asi každej, nebo nevím, jestli každej, ale... Tak znamená to v nějakém slova smyslu asi, jako, že když máš víc peněz, tak můžeš mít asi jako lepší, šťastnější život. No, jako můžeš si dopřát prostě víc věcí, takovýhle to cestování, dovolený a tak. Ale novým měsíční příjem, abych si prostě zaplatila nájem tyhle ty věci a ještě mi prostě zbylo, nevím, třeba... S čím bych si, co by bylo super? Já se tam sama sebe. Nevím, jako třeba... Kolik, 500 000, milion, já nevím. Za měsíc? No, ne, za rok. Ne, za měsíc, asi za měsíc. Za měsíc třeba 100 000? To by byla nějaká třeba, tvoje meta. To by bylo takový třeba fajn, ideál jako na tenhle ten, ne, na tenhle věk, který nepotřebuji, nevím, třeba za rok, za 2 roky. No to už asi byla inflace, no tak možná něco víc, ale... 200. Ne, to ne, ale zase, že jo, třeba vem si nájem stojí třeba, nevím, 30 000, že jo, nějaký 5-nej byt nebo tak a nevím, 20 000 plus nějaký jídlo nebo nějaký věci, co potřebuješ na tu domácnost a tyhle věci A pak, když ti zbyde, nevím, třeba 50 000, tak to je, teď si vezmu, to ani neutratím, to je prostě hodně. A tak můžu se zase šetřit a tohleto, nevím, já utratím, co by bylo, tak bych utratila, nevím, 10 000, 20, jako za věci mimo. Takže prostě nějakých 150 000 by bylo jakoby ideální. Tak to by bylo super, viď? Každý měsíc za takovýhle věci. Co znamená být posedlá sama sebou? To si totiž řekla v jednom z videí. Tak, teda jednou z těch dvou YouTube videí, který má. Takže co znamená být posedlá sama sebou? Hele, nevím, já jdu takhle po ulici a koukám na sebe prostě v každý výloze, kde tam prostě se můžu vidět, nevím, zrcadle na sebe koukám, strašně ráda se, nevím, fotím, koukám na sebe na videích, prostě fakt jako obsessed, no. A jakoby nejsem sama. A čím to jako je teda? Jakože... Čím to je? Nevím, strašně se sama sobě líbím. A já nevím, jakoby, jak to popsat. Jsem prostě sama se sebou spokojená, říkám si, jo, ty jsi fakt kočka. A je to určitě tak, jakože je to 100% jo, času, 100% případů vždycky jenom to, že jsi jako opravdu se sebou spokojená a říká, a vždycky to je ta pochvala, nebo? Díky všem, kteří dokoukali podcast až sem. Tohle je konec YouTubeové části, ale není to konec celého rozhovoru. Pokud si přejete pokračovat ve sledování tohoto podcastu a vidět i bonusovou půlhodinku až hodinku, tak je potřeba jít na herohero.co/acast, kde zároveň najdete všechny podcasty o několik dní dříve než tady na YouTube, bez reklam, bez cenzury, bez střihů, zkrátka tak, jak je natočíme. Pojďme se podívat, co se z tohoto konkrétního rozhovoru dozvíte na Hero Hero verzi. Prostě nějaký umělý věci, co vám zařídějí, abyste prostě neotěhotněli, úplně vám pomotají orgasmus, takže není to nic dobrýho, ale vy... Řekla si, že antikoncepce ti pomotá orgasmus. Je to takový to obses, takže podíváš se zrcadle a hej, tady bych tu prdel mohla ještě doladit, víš, jako jak to myslím. Ne, já jsem teď jsem třeba fakt spokojená. Jasně, že mám někdy třeba den, kdy se jako necítím, tak nic netočím, nefotím se. To nevím, ale jako by za s těm reakčním kanálem, tak jestli oni se těm asi živí, tak dobře jim, takže jim to vydělá peníze. Jako určitě, jakože no, takhle, tak říkám, takhle jako... ty si těm reakčním kanálům teďka vydělala raketu peněz. Já jakože. Říkám, tak jestli jim to poslouží chudákům, tak ať jim to vydělá. A jsou to chudáci? Nebudeš se líbit prostě všem. To je jasný. To prostě každý máme jiný názory prostě a... Lidi jsou různý a někomu se zalíbíš a někomu ne. Tak jaký jsou tvoje jazyky lásky, jestli to dokážeš jakoby definovat? Kluci koukají jenom na vzhled a o pár vět dál si řekla, že kdyby si měla dát klukovi, který není jako pro tebe top pusu, že by si se z toho vyloženě poblila. Jak jsi to myslela poblila? Ale většinou prostě kluci fakt jdou jako první prostě po vzhledu a většině kluků v dnešní době jde spíš... A to je přece to první, co vidíš na člověku, ne? Sex nebo to intimní prostě... můžeš mít prostě s někým strašně jednoduše, jo? Prostě jdeš někam do baru a někoho tam prostě jako zbalíš a máš to jakoby takhle. A právě jsem se dostala do situací, kdy byli kluci jakoby, že milionoví prostě v tom, jak se ke mně chovali, jak jsem se s nima rozuměla, prostě fakt kluci, co byli jakoby, nevím, bych řekla normálně na manželství a na děti, ale nelíbili se mi. Jak by teda měl vypadat tvůj ideální kluk? Ježišmarja. Dobrá, kdo zve na první rande a kdo platí? Prvním rozhodně, a jako je pak já třeba nemám problém jako zaplatit, ale jakoby, že první jdeme spolu ven a ty co uděláš, že mě necháš zaplatit, jako je to blbý a jakoby je to vlastně i nějaký zase stereotyp, že to tak je, jako že chlap by měl platit, chlap by měl tohle, ale já si myslím, že jako na ten stereotyp jsou i kluci naučený a že myslím, že jim nedělá dobře, když jakoby za ně platí holka. Tak jako třeba nějak na půl, jakoby platit nájem. Jo, to si myslím, jako half to half s nájmem? To s nájmem třeba jo. Pak třeba takovýhle ty večeře a tak si myslím, že klidně, jako jestli on vydělává, jako podle toho taky kolik vydělává peněz. Si vydělávám peněz já víc nebo on. Jo, tak berme tak, že vy oba vyděláváte 100 000 ze dvou kluků a jeden by musel zůstat. Jeden by měl špinavý nechty a druhý by měl špinavý uši. Božský jedinečný sex na jednu noc nebo dlouhodobý průměrný vztah. Random prostě Luktuma nebo Nikolas Lang. Nevím, jak ne, to ne. Nevím, jak mě to napadlo, prostě, sorry. Tak to je strašný za mě.